To, nic nemáš. Ano, tak to má být, tak je to správný. Pořádek musí být. Tak je to správný. Tak je velký. Tak je velký. Budeš mít jednou památník na Václaváku. Budeš mít památník pěkný. Ještě tu ofinku. Dobrý, pěkný. Vymazlený. Je to čurák, byl dobrý. Malička, Mužík, holíček. Dokázal jsi to. Seš zase seš nejvíc. Mí přátelé. A nikdo mi nemůže říkat, že jsem nějaká sračka. Nejseš. Máš to zdokumentovaný. Už je hořím, nebo ne? Už ne.